Dobrý den, dámy a pánové. Těší mě, že se s vámi opět setkávám. Buďte vítáni v Mnichově. Buďte vítáni u nás v televizním studiu. Jsem rád, že se opět setkáváme. Děkuji za váš zájem, děkuji za váš potlesk. Děkuji, dámy a pánové. Děkuji. Budeme pokračovat v našem úspěšném seriálu Jemná medicína. A nyní se vy doma zeptejte sami sebe, co pak nám pokvete dnes? Jaké léčivé prostředky, jaká medicína, která rostlinka? Jedna rostlina pro vás kvete, prastará kulturní rostlina, stará 5000 let. Velmi často stojí opovrhovaná v rohu obývacího pokoje. Aloe vera. Možná ji máte také. Nikdy však nesmíte udělat to, co s rostlinou nyní provedu já. Ale já to udělám prostě proto, že si tak představuji, jak asi došlo kdysi před 5000 lety k prvnímu kontaktu člověka s touto rostlinou. Tedy před 5000 lety se nějací lidé zajímající se o byliny ohlíželi po něčem, co by se jim mohlo hodit. A možná náhodou nařízli ostrým předmětem tuto rostlinu. Udělám to také tak. Pouze pro vás. Potom možná za půl hodiny šli tito lidé opět kolem této rostliny, která má nyní velkou ránu. A zjistili podivuhodnou věc. Rostlina byla schopna velice rychle zahojit své vlastní rány. Pak tito lidé uvažovali, to, co dokáže duše této rostliny provést přímo s rostlinou, dokáže možná i s námi. A možná umí ještě mnohem více. A to tedy skutečně umí. Je opravdu magickou, mystickou rostlinou, kterou obdivujeme již 5000 let. Ten, kdo o této rostlině ví nejvíce, nežije v Německu. Ten žije tam, kde roste spousta těchto rostlin. V Brazílii. Tam jsme se vydali hledat člověka, který je znalcem aloe vera. Kdo ví nejvíce? Kdo má stovky, tisíce knih? Kdo ji objevil? Měli jsme štěstí, je to totiž Němec bydlící v Brazílii. Zde je Michael Peuser. Vítejte u nás. Zdravím vás, pane Peusere. Sedněte si, prosím, zde v botanické zahradě. Přiletěl zvlášť pro vás až z Brazílie. Chtěli jsme toho nejpovolanějšího, nikoho jiného, pouze toho, kdo ví vše o aloe vera. Spolkový kříž ze zásluhy? Co to znamená? Kolpingman. V Brazílii existuje Kolping? Instituce Kolping je v Brazílii hodně velká. Máme tam více než 300 Kolping center a já sám jsem prezidentem Kolping centra v São Paulo více než 20 let. A jak se Němec vůbec dostane do Brazílie? Mám dojem, že v Brazílii bydlíte a žijete. Před 34 lety mě tam vyslala firma Schering. Budoval jsem tam pro Německo různý průmysl. Dnes pracuji samostatně. A jak jste se dostal k naší aloe vera? To bylo řečeno s trochou ironie díky nemoci mého tchána. Onemocněl rakovinou prostaty, byl operován a lékaři sdělili, že už to nebude dlouho trvat a dostaví se velmi bolestivá konečná fáze. A tu bude možno překonat pouze pod vlivem morfia. A pak přijde smrt. Ano, rozumím. Člověk musí trpět hroznými bolestmi. Ano, přesně tak. Když tato fáze nastala, bylo to v lednu, potřeboval můj tchán péči ve dne v noci. Dostával morfium, velmi silně zhubl, měl proleženiny a po 4 měsících nastal okamžik, kdy lékař řekl, v příštích dnech se musí počítat s tím, že skoná. A právě v těchto dnech, kdy to lékař oznámil, padl mé tchyni do rukou německý rodinný kalendář, který vydávali jezuiti na jihu Brazílie pro německy mluvící přistěhovalce. A v tomto kalendáři našla zprávu o františkánském řádovém knězi jménem Romano Cago, který měl velké úspěchy s aloe, zvláště při léčbě rakoviny. Odkud je tento řádový kněz? Tento františkánský kněz, Brazilec, je doma v Rio Grande do Sul, v jižním spolkovém státě Brazílie. Dlouhá léta pracoval ve svaté zemi a pečoval zde o 100 000 poutníků u kostela svatého hrobu a kostela narození Ježíše. Mezi nimi byly tisíce nemocných, kteří chtěli dříve než zemřou navštívit místa, kde žil Ježíš.
Protože tento řádový kněz měl zkušenosti s aloe, dal jim recept vždy na cestu nebo udělal směs i hned na místě, aby těmto lidem pomohl. Zjistil, že v 70% případů tato rostlina nad nemocí zvítězila. Doma ležel nemocný 83letý tchán a vaše tchýně si přečetla v kalendáři o zbožném knězi z aloe vera. Ano, tato zpráva byla velmi důvěryhodná. Tchyně pak připravila přesně podle návodu směs a podávala ji mému tchánovi. Upřímně, bylo to v okamžiku, kdy si myslela, no, teď mu už nemůže uškodit nic. A lékař právě řekl, že manžel už to má za sebou, pak tedy zkusíme prostě to, o čem si myslím, že by ho možná s trochou magie od zbožného františkánského kněze mohlo zachránit. Tvrdila, že se nic nemůže pokazit. A to nejpodivuhodnější je, že právě tato rostlina, tato aloe vera, která na to vůbec nevypadá, opravdu pomoci může. Roste v každém příkopu. Recept kněze Romana Kaga byl naprosto jednoduchý. Jistě si každý řekne, jak může tato prostá rostlina a tak jednoduchý recept pomoci. Jaký byl ten recept? Recept byl následující. Vezměte list, ořízněte hrany. Tak, list sem. Pak se odváží 300 gramů. Tady jsou ostny. Odváží se tedy 300 gramů, nakrájí se na malé kousky, vloží se do kuchyňského mixéru společně s 500 gramy medu, 4 lžicemi likéru, z cukrové třtiny a mixuje se. A tato šťáva se pak užívá ráno, v poledne a večer 15 minut před jídlem. Vždy plná lžice. Alkohol, med a aloe. Ano, přesně tak. Tato rostlina je totiž velmi hořká, hlavně její kůra. Kdyby se jedla syrová, není chutná? Ale ano, jíst se může vnitřní část. Samotný nápoj je velmi vitalizující. Aloe je zelenina a tato zeleninová šťáva je produkt, který se může pít denně. Ale to jste tehdy nevěděl. Ne, nic z toho jsem tehdy nevěděl. Nyní ale zůstaneme u vašeho tchána. Tchyně přečte list z kalendáře, udělá to, co jí kněz poradil a podává nápoj svému muži, který leží více méně na smrtelném loži. Přesně tak. Pak se totiž stal ten obrovský zázrak. Zaprvé pominuli bolesti, už nepotřeboval morfium. Za druhé zmizela zvláště proleželá místa, na která si dříve už nemohl ani sáhnout. Ach jo, ty problémy s proleženinami. Ano, na ta místa si teď dokonce mohl bez bolesti přitlačit. Dostal chuť k jídlu, opět fungovala stolice, přibral na váze a znovu se podílel na životě rodiny. Bylo to tak ohromné jako zázrak. Já jsem si pomyslel, to se nemůže dít jen tak. A tak jsem ve 2 brazilských novinách vydal texty s výzvou všem, kteří mají ještě větší zkušenosti s aloe. Došlo mnoho dopisů o tolika různých nemocech. Každý měl jinou zkušenost. Zjistil jsem, že je to velmi zajímavá záležitost a začal jsem v této oblasti bádat. Nashromáždil jsem veškerou světovou literaturu o aloe za posledních 5000 let. Objevil jsem, že se aloe od pradávna používá k zachování zdraví. Ve všech zemích, kde nepromrzá půda, aloe roste a je tam součástí medicíny. Ano, vždyť se vyskytuje až po Malorku. Tam, kam jezdí Němci na dovolenou na teplých, tam tato rostlina roste. Gran Canaria, Tenerife. Je doma i tady v Evropě, také v Africe, v Americe. Všude, kde nepromrzá půda, tato rostlina roste. Že těžší bolesti jsem slyšel, ale že se uzavírají rány, to je přímo magické pomyšlení. Když rostlina dokáže zacelit svoje rány, pak to možná dokáže i u lidských ran. Ale doba magie už pominula a vy tady přesto tvrdíte, že na tom něco je. Tedy v Německu měla až do roku 1920 každá hospodyně doma aloe. Patřila k základnímu vybavení kuchyně. Do roku 1920 neexistovalo elektrické světlo a plyn.
Hospodyně měla kamna a v nich se musel udržovat oheň. Denně docházelo k poranění nebo říznutí. Hospodyně uřízla kousek aloe, přiložila na ránu a rána se zahojila. Poranění tím míníte spáleniny. Ona neexistovala elektřina a když se chtěla večer ještě na něco podívat, pak otevřela kamna a jak už jsou ženy lehkomyslné, spálila se prsty. A pro ten případ, jak jste říkal, rostl lidem v kuchyni lék. V Německu to byla rostlina první pomoci a znal ji i Wilhelm Busch. Ve svých veselých obrázkových příhodách napsal: pak se přiloží hořká aloe a pak už to nebolí. Tedy každý Němec tuto rostlinu znal. Bohužel pak rostlina během první světové války a v následujících zlých časech upadla v zapomnění. Znovu objevena byla ve 30. letech. Když byl objeven rentgen, začalo docházet ke strašným popáleninám, protože se nevědělo, kolik minut nebo sekund se zpočátku musí prosvěcovat. Docházelo k příšerným popáleninám a nic nepomáhalo, až se nakonec zjistilo, že hojivé účinky má právě šťáva z aloe. Když jsme viděli, jak se tchán opět podílel na životě, byl to skutečně zázrak. Moje tchyně se z těchto měsíců těší dodnes. Bylo to jedno z nejkrásnějších období jejich manželského života. A všechny ty příběhy o zbožném knězi, to vše je autentické, důvěryhodné, protože to jsou téměř zázračné historky. A rakovina v nich vystupuje velmi často, jak jsem slyšel. Ano, hlavně rakovina. Samozřejmě, že nelze milionům nemocných říct, když budeš užívat aloe vera s medem a alkoholem, tvoje rakovina se vyléčí, ale v některých z těchto zázračných příběhů, které jste nashromáždil, se to stává. V každém případě je skutečností, že tento kněz působil v jižní Brazílii a byl často přivoláván k lidem, aby jim podal poslední pomazání. Přesto jste však mohli tyto lidi potkat o několik týdnů později opět na ulici. Všichni užívali aloe, protože v prastarých brazilských knihách se o ní píše a on jim ten recept dával. Další příběh vypráví o tom, že když tento františkánský kněz převzal svou obec, byl přivolán k jednomu nemocnému rakovinou. Vzpomněl si na tento recept, předal jej synovi nemocného a tento rakovinou trpící muž se uzdravil. Jsou to ojedinělé případy? Ne, začal ve své obci pomáhat všude tam, kde se nemoci vyskytovaly. Poté byl povolán do Izraele, kde pečoval o poutníky a všem dal na cestu tento recept. Také hned připravoval nápoje a tak získal celou sbírku historek o úspěchu aloe. Ale vy nezbíráte pouze zbožné historky, nýbrž shromažďujete i vědecké výsledky. Sbíráte je po celém světě. Přesně tak. Máte studie z různých institucí a univerzit, aby bylo zřejmé, kde všude je možno znalosti o aloe fundovaně používat. Prostudoval jsem více než 500 knih, které podávají zprávy o aloe. A také spoustu studií. Tak jsem zjistil, že aloe velmi dobře pomáhá u více než 60 různých nemocí. Znamená to tedy, že když máš rakovinu, není třeba chodit k lékaři, protože aloe ti sama pomůže? Ne. Moje filozofie je následující. Každý, kdo je nemocný, má jít k lékaři, protože lékař je specialista. Ale od prvního dne se má také užívat aloe, protože aloe je zelenina, otevírá kapiláry. K tomu bych rád řekl několik slov. Ve svém těle máme 150 000 kilometrů kapilár. Jako takové malé hadičky, ano? Jsou to takové vlásečnice, to znamená ty nejtenčí žilky. No, vlásečnice je přehnané, protože kapiláry jsou ještě 20krát tenčí než vlas. A těchto vlásečnic máme 150 000 kilometrů. To jsou objemově asi 3 litry. Tyto kapiláry zásobují tělo, každou jednotlivou buňku kyslíkem, výživnými látkami a tak dále. Nyní se v těchto kapilárách, které jsou tak tenké, že se jimi s námahou prodere červená krvinka, objeví houbovité tělísko, které kapiláry zužuje. A útočí na ně. Ano, ale nejdřív musíme ještě vědět, co nebo kdo tyto kapiláry vlastně zužuje.
Proto jsem opět prostudoval pojednání o různých nemocech, abych zjistil, co je společným jmenovatelem Co nás nemocí. tedy tak zužuje? Zjistil jsem, že všechny tyto nemoci mají společného jmenovatele, a to právě zúžení kapilár. Kapiláry zužuje za prvé nesprávná výživa. Za druhé to je nesprávné složení stravy. Za třetí to je nikotin. Dále také nadměrné množství alkoholu, pak následují chemoterapie a chemikálie. Nyní jsem pozval manžele Hainovi. Paní je ženou, která může o aloe vyprávět. On byl zpočátku skeptický. Zde jsou Kristýne a Herbert Hainovi. Vítám vás. Prosím, paní Hainová, pane Haine, oba vás posloucháme. Poslouchá i pan Poiser. A pokud bude nutno něco komentovat a pokud se bude jednat o nemoc podle vašich studií, pak nám to řekněte. Hainovi jsou zde. A, milá paní Hainová, vedle vás stojí aloe. Vy tvrdíte, pomohla mi jako nikdo jiný. Ano, to skutečně mohu říci. A jak, kde a při čem? Podívejte se sem, jeden list již usychá, jednoduše jej utrhnu. Utrhněte ho, ano. Jak vám pomohla? Tedy aloe vera mi pomohla například při astmatu. Byla jsem hyperalergická a při lupence. Alergie nejsou vidět, astma se pozná, když ho máte, ale lupenka byla velmi zřetelná. Kde jste ji měla? Po celém těle. Začalo to už v mládí, to znamená v pubertě. Po prvním dítěti jsem měla narušené hormonální hladiny a stále jsem nebyla vyléčená. Dělala jsem vlastní pokusy, vyzkoušela jsem všechno možné. Všechno, co mi kdo poradil, jsem vyzkoušela. A když už jsem skutečně nevěděla, jak dál, přečetla jsem si o aloe vera. Ta však nebyla k dostání. Musíte si to představit, před 20 lety aloe vera na trhu ještě nebyla. Pouze rostliny. Ano, pouze rostliny, ale z nich jsem nechtěla ukusovat, také jsem neměla tu skvělou knihu pana Poisera, která je dnes k dostání, pak bych to možná udělala. No, právě jsem to poznal, je to hořké. Dobrá, teď tomu rozumím. Řekla jste si, chtěla bych aloe využít více. Pomohla mi s astmatem, teď byla na řadě lupenka. Pozval jsem také vašeho muže, aby něco pověděl o době, kdy jste trpěla lupenkou. Tedy moje žena měla velmi silnou lupenku, nemohli jsme skoro nikam chodit. Styděla se? Ano, když jsme před několika lety poznali aloe, má žena si řekla ano, to nyní vyzkouší. Brala ji dokonce ve velmi velkém množství a asi po 2 týdnech to už bylo podstatně lepší. Mám dojem, že jste to tehdy fotil. Přesně tak. A máte nějaké fotky? Ano, mám. A proč jste to fotil? Aby bylo zřejmé, že lupenka úplně zmizela. Protože jste si myslel, že vám to nikdo neuvěří. Víceméně ano. Znamená to tedy, že díky šťávě, kterou jste pila, jste se zbavila své lupenky? Už ji nemáte? Lupenku už nemám a také už netrpím žádnými alergiemi. Za to vděčím pouze aloe vera, protože jsem neužívala nic jiného. Byla jsem hyperalergická na slepičí a mléčnou bílkovinu z ryb, konzervační látky a vitamin C, je toho celá řada. Snadnější je vyjmenovat, co jsem ještě snášela. Tak to byl zejména můj muž, ještě že jsem nemusela vyloučit i jeho. My jsme však museli vyhodit péřové pokrývky, koberce a Jak to o záclony. svém muži mluvíte? Ano, toho jsem si směla ponechat a on mě. Ano, teď je to k smíchu, ale bylo to zlé a já musím být svému muži vděčná, že to se mnou prostě všechno protrpěl. To si nikdo nedokáže představit. Šel prostě do práce a vůbec nevěděl, jestli doma zase nebyla záchranka. Na jaře při výskytu pilu jsem nemohla ven.
V létě to byly zase vysoké hodnoty ozónu. To mě pálil celý jazyk. Na podzim, jakmile začalo foukat, jsem také nemohla ven. Kvůli větru jsem nemohla dýchat, okamžitě jsem dostala astmatický záchvat. A v zimě, když bylo pod 10 stupňů mrazu, bylo zcela nemožné vyjít na ulici. To mi ochrnul dech a najednou jsem byla v bezvědomí. A můj muž, když byl v práci, zase nevěděl, jestli doma opět nebyla záchranka. Tady je fotka, kde je lupenka sotva vidět. Zpočátku to bylo dvojnásobně silné. Ano, zlepšení je opravdu viditelné. Musíte si představit, že to, co je zde vidět slabě růžově, bylo silně červené. Tehdy to byla ta pravá lupenka. Svědilo to a mokvalo a bylo to příšerně nepříjemné. Opět se obrátím na našeho experta. Uděláme ještě skok zpět do Brazílie, pane Poizere. Vědí indiáni nebo lidé na brazilském venkově o léčivém účinku aloe, co se týče kožních onemocnění, astmatu. Samozřejmě, že Jsou vědí. tyto účinky zaručené nebo snad dokonce vědecky spolehlivé? Vše, co zde bylo právě řečeno, všechny tyto nemoci, souvisí se zužováním kapilár. Tedy s tím, o čem jste nám už vyprávěl. U všech těchto nemocí, alergie a tak dále, reaguje tělo stahováním kapilár. U lupenky jsou staženy, u astmatu také. A my víme, že hlavním úkolem aloe je dát kapilárám opět jejich původní průměr a tím zmizí tyto nemoci. Musím potom aloe užívat až do konce života? Žádné léky přece nechci užívat po celý život. Vy říkáte, že od té doby je vaším stálým průvodcem. Máte ji v kufru svého vozu. Právě se setkáváme se 3 lidmi, kteří tvrdí, je to průvodce mého života. My oba pijeme denně 1/4 litru. Dovedu si představit, že aloe věnujete patřičnou pozornost, protože si říkáte, vždyť mi zachránila život, zachránila vztah. Nyní o tom všechno vím. Je to tak, nebo se pletu? Ano, tedy pro mě je aloe vera nejcennější potravinou, která vůbec existuje. Děkuji vám, že jste nám o tom vyprávěla. Děkuji také. Paní Hajnová, pane Hajne. Musím se teď vrátit k panu Poizerovi. Milé dámy a pánové, pan Poizer to jistě ví také. V Německu existuje 6 milionů lidí, kteří trpí diabetem, cukrovkou. A pokud k nim patříte vy nebo člen vaší rodiny, jistě víte, že se rozlišují 2 druhy cukrovky. Diabetes 1 můžeme dostat už jako děti a potom existuje cukrovka ve vyšším věku, diabetes 2. A právě zde je možno pomocí aloe vera docílit významných výsledků, tedy zmírnění této nemoci. Je tomu tak? V Thajsku k tomu prý existují celé studie. V Thajsku skutečně existují podrobné vědecké studie, v nichž bylo prokázáno, že aloe je nejlepším prostředkem pro snížení této nemoci. Proto také ve své knize píšu, že cukrovkáři, kteří užívají aloe, musí pravidelně sledovat svůj cukr. Aloe jeho množství totiž snižuje. Zbytečně by pak užívali příliš mnoho léků. Má tedy její užívání za následek snížení množství běžných léků? Ano, má. Protože to chci důkladně prozkoumat také v Německu, pozval jsem paní Strasserovou, která teď sedí zde vedle vás. Paní Strasserová, neprozradím žádné tajemství, když řeknu, že máte diabetes 2. Kdy se začala projevovat? Asi před 5 lety jsem měla skrytou diabetes 2. Už moje matka tím trpěla. Jak jste to poznala vy sama? Poznala jsem to tak, že jsem pořád měla velkou žízeň. To byl vlastně hlavní důvod. Poté jsem začala trpět nemocí, která se jmenuje arteritis temporalis. To se zužují tepny. Musela jsem v tu dobu užívat velmi silnou dávku kortizonu.
A tehdy vám to bylo poprvé nápadné. Ne, to explodovalo teprve potom. Tedy předtím to bylo vždy pouze skryté a potom kvůli vysoké dávce kortizonu se diabetes plně rozvinula. Když se něco takového stane člověku, zajde k lékaři. Diabetes se tak říkajíc dá pozastavit léky. Jak jste přišla na myšlenku, že půjdete nejen k lékaři, ale obrátíte se také na tuto rostlinu? To bylo tak. Byla jsem na pedikúře a pedikérka mi vždycky povídala o nějakých nemocech. O nemocech povídají vždycky, Ano. stejně jako já. A já jsem jí vyprávěla o jedné přítelkyni, jejíž dcera měla colitis ulcerosa. Ona řekla, abych ji k ní poslala, že by něco měla. Dcera přítelkyně se k ní stavila, pedikérka jí vyprávěla o aloe vera a dcera ji začala užívat. Musím k tomu říct, že jí vždy tekla krev. Celé tělo bylo plné hnisu a vřítků. A potom užívala aloe vera. Od tohoto okamžiku se onemocnění začalo lepšit a také zmizelo. A vás to začalo zajímat? Ano, na to jsem byla strašně zvědavá. Musím říct, že jsem se také cítila velmi malátně. Byla jsem pasivní, slabá a pak mi moje sestra řekla, vyzkoušej přece tu aloe vera. Já jsem ji stále ještě neužívala, ale když mi bylo ještě hůř, opět řekla, tak ji užívej. No a tehdy jsem začala. A nyní chci zcela prostě vědět. Předtím, potom, jestliže v Thajsku tvrdí, že se už nemusí užívat tolik léků, jak tomu bylo ve vašem případě? No to je tak. Brala jsem ráno a večer tabletku, kterou mi předepsal lékař.